Ahoj Pařeně, zdraví vás Rouda z Pařanského ráje, vítám vás na dnešním streamu, který je výjimečný, protože budeme rozdávat další novou češtinu. A rovnou i tu hru s tou novou češtinou teď pojedeme a tím je No Man's Sky. Krátký video jsem k tomu i vydal, kdo neviděl, tak ať se podívá, dozví se tam informace, jak ta čeština, jak ten překlad vznikal a jiné věci okolo. Než začneme, tak já vám nejdřív nastavím generování pařcoinů. Můžete zkusit i své štěstí v pařanské loterii. Pokud napíšete do chatu vykřičník ahoj, tak můžete získat 10, 20 nebo 50 pařcoinů. A pokud jste členové tohoto kanálu, máte šanci mít i kolotoč, kde vám můžu vytočit až nádherných 500 pařcoinů. Pařcoin je virtuální měna. Generuje se to i zdarma sledováním živého streamu na YouTube. Za pařcoiny můžete vyvolávat interakce do tohoto streamu, pořídit si stream na přání či merch a taky na konci hodnotit a hlasovat. Dáme potom této hře razítku a známku, ohodnotíme ji. No, co se týče hlasování, generování pařcoinů a jiných věcí, tak to všechno probíhá jenom na YouTube, ne na Twitchi. No. Teď si dáme intro a pak vám dám to stahování těch češtin a ještě něco k tomu povím. Tak, jdeme na to. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u prvního gameplaye. A já jsem opravdu hodně natěšen. Já odemykám chat na Twitchi, aby si tam tu češtinu mohli taky stahovat. Pouštím generování pařcoinů a stahování češtin i u vás. Co se týče, jako myslím, na YouTube. A co se týče toho příkazu, tak je to jednoduchý vykřičník nms.cz. Stáhnete si zip soubor, ten si rozbalíte, máte tam návod, postup k instalaci, ten si přečtěte. Jo? Není to složitý, je to jednoduchý, ale ten návod, abyste to věděli, jinak byste asi na to možná nepřišli. Jo? Myslím, že určitě ne. Takže do toho se podívejte, je to tam napsané. Jo? Aby tady pak nepadaly dotaz, jak to mám nainstalovat, jo? Že jste si to stáhli. Je tam informace o tom, k přečtení. Tak je to ve verzi 0.3. Jo? Nějaký teda korekce už proběhly, ale zatím mírný jenom. Furt se tomu budeme věnovat a vylepšovat to samozřejmě. Takže zpětná vazba na Discordu, jo, odkaz je pod tímto videem, měl by tam být. Takže dávejte echo potom, jo. Já vám k tomu něco povím, než začneme. Pro toho, kdo třeba ani vůbec neví, co to je, jinak zdravím Pařana, ahoj, vítej na streamu a dejte like, děkujeme za lajky. Píše se historie, touhletu hru přeložit, kromě Francouzů, u nás jako nějaký překlad byl, ale to bylo na starou verzi a pak jak vyšly updaty, tak se to rozbilo už k tomu, jo, asi by to nikdo nedal. Jo. Tam se to pozastavili, diskuze vyply a jo, myslím si, že asi by to k tomu nikdy nedošlo, takže jsme to brali jako, že ta čeština u nás ani neexistuje, tak jsme ji udělali. Tak a pojďme k tomu teda něco říct. No Man's Sky je nezvyklá kombinace vesmírného simulátoru, adventury a střílečky. Hra nabízí především neskutečně velkou herní oblast, která má čítat 18 trilionů procedurálně generovaných planet. Hráč začne na jedné z těchto planet a jeho cílem bude proniknout do samotného centra galaxie. Čím více se však k němu bude blížit, tím více bude prostředí nepřátelštější. Jo. Můžeme se vypravit kamkoliv na vrchol blízké hory či vzdálenou planetu. Ve své lodi můžeme bez omezení cestovat mezi planetami a každá hvězda na obloze představuje slunce, ke kterému se můžeme vydat. Kam se vypravíme a jakým tempem budeme tímto vesmírem brouzdat, je jenom na nás. Budeme prozkoumávat nezmapované soustavy a zaznamenávat jedinečné nové formy života. Povrch každé planety se liší od té předchozí a na některých se nachází nevídané životní formy. No, můžou tam být různý druhy, třeba brontosaurů. No. Vybereme si, zda se o své objevy podělíme s ostatními hráči, kteří se pohybují ve stejném vesmíru.
Každá sluneční soustava, planeta, oceán či jeskyně může skrývat nebezpečí a my jsme vůči tomu zranitelní. Naše lodi oblek jsou křehké, každé střetnutí otestuje naše schopnosti, ať půjdeme o střetnutí na planetě nebo přestřelku ve vesmíru. Jedna chyba a můžeme přijít o vše. V Nomenské má každé vítězství a každá porážka své následky. Co se týče vybavení, ať chceme jen zkoumat a objevovat věci, které dosud někdo nespatřil, nebo vyrazíme rovnou do středu galaxie, jak budeme v Nomenské hrát jenom prostě na nás. Na své výpravy si ale nesmíme zapomenout vzít taky náležité vybavení. Tady je důležitý sbírat vzácné zdroje na planetách a vyměňovat je pak za lodě, obleky a výbavu, která nás nenechá na holičkách, ať se vydáme kamkoliv. Jo. Je to opravdu mega velká hra, která se dočkala obrovských aktualizací a vylepšení. Ze začátku to nebylo úplně tak prima, jak to vývojáři tenkrát prezentovali, ale do té doby se tam toho tolik změnilo, že teď je to úplně jak jiná hra. Úplně mega velký svět. Nebo svět. Vesmír. Nekonečno skoro. Jo? No a ta hra i podporuje multiplayer. Já budu hrát normálně tu klasickou. Jo? Průzkumnickou. Tak. Tady dáme pryč čísílko. Mám to připojený na gamepad. Pojedeme přes gamepad. Dáme si tam zvuk. Tak. Nová hra. Já jsem to testoval, jak jsem vám ukazoval to video, tak začneme znovu. Tak. Obtížnost. Normální, uvolněná, kreativní. Tak to zproštudujeme. Tak je tady ještě nějaká výzva. Přežití, vlastní, komunitní expedice, ta, jako je toho hodně teda, tak to musím prošlo a to je důležitý dost. Buď normální, to je nekonečná cesta. Prozkoumávejte a přežijte v nekonečném vesmíru. Uvolněná je jednodušší zážitek. Méně systému ke správě, nižší náklady. Tak to je taková lehčí obtížnost. Kreativní, prozkoumávejte a tvořte svobodně. Žádné náklady, žádné poškození, žádné omezení. To zase taky nebylo úplně. Já bych dal si tu normální. Pak je tady komunitní expedice. To je něco jako taková výzva, by se dalo říct. Na to máte 3 týdny, to dávat nebudu. Pak nějakou vlastní a přežití. To je víc nebezpečný, málo místa v inventáři, zvýšené náklady, tak to je hardcore. Já bych šel na normální teda. A asi budete souhlasit taky. No. Jinak zdravím Karlose, Tomáše Mádla. Tady Tomáš řeší mužský a ženský rod. To se bude dělat prosím tě až nakonec. Říkal jsem to v několika videích. Já pokaždé, když vydávám informace o tom. Pusť si ty videa krátky, které tady dělám ohledně češtiny. Dozví se tam mnoho věcí, i jaký hry budeme překládat dál a tak dále. Má to vždycky tak kolem 1/4 hodiny, tak to tě nezabije, budeš chytřejší. Co se týče chyb, screeny a tak na Discordu, jo. Já vám to pošlu klidně do chatu, ten odkaz na Discord, pokud stále nevíte. A tam je sekce hlášení chyb. A tam pak pošlete ten screen, fotku a tak, když něco najdete, jo? Tak přihlašte se na pařanský Discord, jsou tam i informace právě těm videím krátkým, včetně těch odkazů, jo? Takže tam si to taky dozvíte, veškerý ty pařanský češtiny, aktualizace, nový vydání a tak, jo? Přehled je na Discordu. Do chatu jsem vám to poslal. Pojede to na Game Passu. Je to možný. Netestoval jsem to, otestuju to. Až budu mít teď někde čas, tak to otestuju. Game Pass mám i PC, takže.
Ty koukáš na ty dlouhý, koukej i na ty krátký. Ty jsou důležitý. Ty dlouhý to není jako, se můžeš kouknout. Ty krátký, tam se dozvíš nejvíc. System disco, to nevím, jestli to potřebuje překlad, asi jo. Uhlí. Já jsem to tenkrát hrál jenom jednou, to bylo v rámci Game Passu na Xboxu a byl jsem úplně jako fascinován. A podařilo se mi akorát sestavit tu loď, nějak jakoby zprovoznit, abych mohl odletět. No. A to bylo všechno. Nevím, kolik toho stihnu v tomhle streamu, protože budeme mít ještě jeden. Budeme mít ještě zase Diabla Betu. To bude až od 10:30. Tenhle ten stream bude trvat 2 hodiny do 10. Ocenil bych, kdyby tady byl Pařan, který tu hru hraje a poradil by mi, aby jsem tady moc dlouho se nezdržoval. Měli jsme to udělané co nejdřív. Tady píšou něco ohledně skenerů. Shromážděte feritový prach pro opravu, takže musíme feritový prach. Tak a teď musím zjistit, kde. Kde je ten feritový prach? Tohle jsou nějaký uhlíky, krystaly. To je docela ledová planeta tohle teda. Skener kriticky poškozen, jo. Dá se to v průběhu hry ukládat? Save, znovu načíst, poslední bod obnovení. To se značí, samo načítá. Samo ukládá. Koukám. Je tady nějaký rychloscan? Já už se to moc nepám. Pomoc si toho vystřelím. Střílení malých kamenů. Malý kameny musím střílet ten. Jo, to bude ono, tyhle malý kamínky asi. Z toho získám ten prach. Feritový prach, to je ono. Se nám zakutále až dolů. No to asi nejsou ty správný kameny. Co to je za zvuky, slyšíte to? Tamhle se něco hejbe, nějaký rostlinky to. Hele, tady jsem něco našel. Kyslík. Kontajner. No tam toto něco. To je poškozený, bude to nějak otevřít? Nebo jak to je? Poškozený kontajner. Pro otevření odstraňte poškozené části a šlo. Tak to odstraním. Už takhle. No. A získali jsme z toho uhlíky nějaký, jo. Tady potřebuju něco. Atlas Pass, ten nemám. Nějakou kartu, abych to mohl odemknout. A já mám nějaký poškozený skener nebo co? Nezapomeň kvítka sodík na dopálení štítu. Jo, kvítka sodík. Budeme se koukat, co tady. Kytičky nějaký, jo. Možná tohle je. To je uhlík. Já se nemám dostatek feritového prachu. Co je tohle to teda? To je živý nějaký, to je nějaká živá forma to. Zajímavý. Hele, tady máme, aby mě nezabil.
jsme ho trošku spálili, to vole. Ale já jsem ho zabil. Skener je kriticky poškozený, není to tím, že to dlouho držím a on se přeřívá. Se zničím skener a budu hotový. Vyžaduje hned opravu, jak opravím skener? Sodíkové kvítka svítí žlutě, jo. Aha. Já mám poškozený skener, jo. No, už asi něco nedostal. Tady něco, tak budeme koukat na žluté kvítka. Ještě feritový práh. Tady je nějaká rostlinka, ale to je jenom uhlík. Opravit poškození skeneru. Teď máme za úkol. Je tam kritické poškození, doporučuju, v případě, že je v provozu, je potřeba provést kontrolu nad systémem, který je v provozu. Využít skener k nalezení zdrojů pro přežití. No a jak opravím ten skener? Ale... Pomocí inventáře. To je náš skener a je poškozen. Teď jsem tam vložil nějakou součástku. A je opravený. Dobrý, tak jsme ho opravili. A tady... Tady třeba není Quick Charge, jo, přeloženo. To pak přeložíme, ale... Chceme většina z toho, jako je, no. Jinak ta čeština je kompletní, jo? Je přeloženo 90 000 řádků, jako komplet. I kdybyste byli někde na konci, někde, no, tak to jsou drobnosti, co tady třeba nejsou přeloženy. To se potom opraví. Když to nainstalovat, nebo tak. Můžeme nainstalovat nějakou technologii, nevím, kam to dám, do slotu nějaký. Nevím. Jaký modul. Nic, máme to opravit. Naskenováním najděte sodík. Budeme hledat sodík. Já to budu dělat postupně, co po mně chtějí. Sodík, to byly ty rostliny přece. Ne. Takový nějaký. Tady nic. Ježiš. Nějaký zvířata. Oni vypadají jak z nějaký doby minulé. Co to je? Asi zima, ne? Bych nezmrzl. Já doufám, že mě nechce napadnout. Hele, tady je vidět NA. Natrium, sodík. Tak jdeme k tomu, kde to je napsaný. Já si zmrznu do té doby, no. Tady. Já mám i nějaké vznášení, jo. No. Zvolme sodík. Já jdu někam, kde není taková zima. Tady by mohlo být teplej v té jeskyni. Byl zmrznut, jo. Dobít ochranu proti nebezpečí. Dobít ochranu proti nebezpečí. Tím myslím, že... Tam, že tady to trošku se rozehřeju. Jinak na Steamu tady Carlos připomíná, že začaly slevové akce. Dobrý, rozehřálo se mi to. Koukal jsem na to. Je tam Hogwarts Legacy levnější? Je tam nebo ve slevě to asi není? Ten není levnější, ale tak je z čeho vybírat. No. Jinak zdravím všechny pařany, děkuji za léčky, dejte like. Tak. Tady bych mohl zkusit, jestli to jde nějak, nejde.
Já bych řekl, že ta čeština je pěkná teda. Rozhodně lepší než angličtina. Cobalt. Tady už je mi dobře. Tam něco psali. Stiskněte něco pro... Prozkoumej své okolí. Místo havarie, my jsme havarovali tam, no. Může obsahovat stopy, které napoví, co se stalo. Přinejmenším by se tam měly nacházet předměty, které se nedají zachránit. Které se naopak dají zachránit, teda. Poškozená loď se zdá být nejlepším výchozím bodem. To jo. Tak budeme hledat teda tu loď. To by mělo být asi tamhle. Ne, ta značka červená, co to je. Asi jo. Jdeme se tam podívat. Tak tudy se asi nedostanu. Je to zavřený, ta jeskyně. Dá se to nějak... To zkusil ten kráter. Co to je za ptáka, tyhle? Bude lítat. On ani nelítá, tyhle. Kam zdrháš, tyhle? Hele, nabídnout jídlo? Já mu můžu nabídnout jídlo, to je nějaký kamarád, tyhle. No teď mu asi jídlo nedám, on už se mě bojí, tyhle. Jsem se ho mohl ochočit. Jsem nevěděl, že to je kamarádský. Hele, to je masožravka, ne? To vypadá úplně vočklivě, to... Ježišmarja! Já co se lék, normálně. Mále mě sežrala, to jo. Ona takhle jí tyhle ty asi. Pojď, dám ti jídlo, neboj. Já to asi nemám, to jídlo, pro něj. Takže mu nedám. Potřebuju takový nějaký... Creature spelet, spelety nějaký. Tak to taky by potřeboval přeložit, no. Creature jsou jako příšery. Pelety pro příšerky. Doplň si štít. Štít není doplněný, jo. Počkej, já se kouknu. Co bych tady mohl... Máme nějaký objevy. A už to, jsme to objevili víc tady. Stavební díly. No. Máme poskumává v okolí. No. Ten můj inventář. Jsme na téhle planetě. Je tomu docela podobná Zemi teda. Od pohledu. No, já koukám, jak se dostat do toho. Tady máme nějaký výkřičný. Co tam k tomu píšou? Jídlo pro zvíře ukraftíme v inventáři, jo? Na to se pak naučíme. Vyrobíme si ty pelety a dáme jim to pak. Základy navigace. No. Tak
Pište v množném čísle, že jsme úžasný, ne že já. Já na tom velký podíl nemám. Hlavně pan programátor, hlavní náš. Ten u toho strávil nemalé chvíle. Bez něho by ta čeština nevznikla. Já už mu přikládám nadpozemské schopnosti, protože to, co on je schopen jakoby udělat, by nikdo nedokázal. To je takový genius skoro, bych řekl. On umí úplně všechno. To. On začínal jako webmaster, udělal stovky webů, potom pro velké firmy dělal ochrany webů a pak se naučil programovat. A teď dělá asi na zakázku programy. A on umí opravdu všechno. Teda. Myslím si, že tak výjimečný člověk v Čechách ani jako není jiný takový, na takový úrovni, jaký má obzor on. Tady můžu zkusit vysílání, ale to asi nebude fungovat. No něco jsem udělal. To jsou ty trosky, no. To jsme takhle havarovali na neznámý planetě a musíme se teď nějak z toho dostat. To zkusím prohledat. Jestli něco najdem. To by chtělo mít ten Atlas Pass. Kdyby si chtěl do Outer Worlds češtinu, uvidíme. Dobrý. Divodík jsme získali nějaký. Kyslík. Vezmeme všechno, co půjde. Třeba všechny druhé. Hele, Atlas Pass jsem získal. To je dobrý, tak teď už budu moci se dostat do tohohle. Tam jsem to potřeboval. Pařan Tesla Dodge daroval 20 korun českých přes superchat. Mám chuť na češtinu do Outer World. Jo. No. Hele, asi by to teď mohlo jít, ne? Jsme získali ten... Počkej, požadováno, tak to asi nemám. Tam se, že jsem to získal. Přijaté na Nity. No a tohle je naše loď, kterou jsme tady havarovali. A tu bych potřeboval opravit. Pařan Michal 333 daroval 20 korun českých přes Superchat. Díky Michal. Děkuji Maruščinu překladatelskému týmu. Ale zdá se mi, že mě tato loď aspoň jako nepoznává. Ovládání reaguje na můj dotek, ale aspoň na dotek mého exosuitu. A ještě nejsem mrtvý, jo, ale ta loď se mnou nechce komunikovat, jako kdybych už... A tahle loď je záchranným lanem ke hvězdám, abych se dostal zpátky na oblohu. Zalogujem. Já mám tady VR-ko pro PC, už jsem ho asi nejméně 2 roky nepoužíval, ale funguje, musím ho zprovoznit, tak bych to pak zkusil. Dejte nejdřív echo, kdo má VR, jo, nějaký na Steamu, jak to funguje. Když to bude fungovat, tak bych to zkusil taky. A jestli by to šlo pokračovat od toho saveu rozehraného, já myslím, že asi jo, tak bych to třeba někdy dal gameplay ve VR, bylo by to hodně zajímavé. Tahle technologie je kriticky poškozena, takže to musíme nějak opravit. Hermetická pečeť a kovové pokování.
Kovové pokovení. Tady už je to opravený textu a tady ještě ne. Protože se to liší. Tady je kovové pokovení a tady je pokovování. Mělo by tam být taky pokovení. No, tak to musíme opravit, teda hermetická pečeť a tokový pokovení. Ale hra se uložila, to je super. Jinak zdravím Pařany a děkuju za léčiky. A ten novou češtinu zase jej. Tak. Oprava pulzního motoru, kovové pokovení. Dobře, jdeme na to. Jak to opravíme? Takhle do toho zase vlezu, že jo? To nechci. Nemáme něco tady udělat? Nebo v inventáři? Mrkneme na to těžební paprsek, tady máme nějaký. Pařan Vladislav Potužák daroval 20 korun českých přes Superchat. Děkuji za češtinu do Hogwarts Legacy. Díky. Nemáš za co. Ale já ty uhlíky vezmu a strčíme také do toho. A už je to 100%. To chtělo. To vám to potřebuje uhlíky. No, teď je to 100%. Nemám. To musíme nějak vyrobit, to kovové pokovení. Hele, já zkusím tohle. To asi musíme vzít takhle. To také vezmeme. Je to bohaté prý i na kyslík, jo. Získali jsme kyslík. To musím asi udělat z inventáře, co? Nějak výroba tam dá. Opravuješ vše přes inventář, no. Tak já se tam jdu podívat. Tohle není ten inventář, to budeme muset... Tady jsou gesta. Takhle, no, tím letím. Tady to budu muset udělat. Co to je? Dobrý, to je 100%. Tak teď potřebuji zjistit, jak to opravit. Tady je hvězdná loď naše a multinástroje. Ty nástroje, to už jsem si tady něco udělal. Tady jsem ten... Takže asi tady to budeme muset. Tady máme vykřičníky. Jo, to bude ono. Prava, nemáme ten potřebný materiál k tomu. Čistý ferit. Tak to zatím ne. To druhý. No, to je to kovové pokovení. To nemám. To si musím vyrobit. Do toho bych to mohl strčit, že jo? No. Štít, raketomet, kanón.
No musí to být asi 100%, teď jsme to trošku opravili, ale je to málo. Nahoře v inventáři máš odvětví a máš tam hvězdná loď. To teď na tom jsem. Tady Tom se ptá, proč byl mazán Martin Svatoš? Jak byl mazán nebo co? Já nevím. Co tady řešíte? Nebude lepší kovový plát místo kovové pokovování? No, určitě, kovový plát bude lepší. Pak toto opravíme. Jo. Něco můžeme řešit třeba jako komunitně v hlasování, jaký název by se vám líbil víc a tak dále. Jestli půjde tahle hra na slabším počítači, se ptá Milan, nevím. Ale zkusím ji na Steam Decku. Uvidíme, jak tam bude šlapat. No, vyzkoušej, snížíš detaily. Za zkoušku něco nedáš, pak dej echo, jak to běhá. Dole v cargo klikni na volný slot, tam vykraftíš ten plát. Jo. Dole v cargo, a tady, volný slot. A takhle. Díky. Jo, hele, cargo, tady jsou sloty. A tady se vám to pak rozevře ta nabídka. Takže takhle a vykraftit. A teď my chceme ty, tady můžeme dělat nějaký jontový baterie, nanotrubičky, a tohle je ten kovový plát. Ale nedostatečný zdroje. Potřebujeme feritovýho prachu dost. 50, nemám tolik. Takže budeme sbírat ten prach. Až ho budeme mít dost, tak to vyrobíme, protože to se dělá z prachu. No a pak tady mám baterky, ty můžu vyrobit. Ale to teď zatím po mně nechtějí. To vyžaduje taky feritový a kobalt, toho mám dost. A uhlíku mám taky dost. To bych mohl vyrobit klidně hned, ty nanotrubičky, to se bude hodit určitě. Tak jdeme dělat ten prach, ničit kamínky. A díky, tak teď už jsem v obraze, už vím jak vyrábět. Já, to už je strašně dlouho, co jsem to hrál. A bylo to ještě v angličtině, takže už si to vůbec nepamatuju. Já nevím, co se tady kdo řešili, kdo co mazal. Nebo tak, Luboš píše guid též nepřeloženo, no to bude nějaká jako nápověda nebo něco takový, to pak přeložíme, tak to jsou drobnosti, navíc člověk to tam vidí, jak to je anglicky, tak si to umí to. Berte to, že to je na planetě, tady se to je hodí, jo? Že to může být jako mimozemské písmo. A tak, jo, který postupně my jsme schopni naše technologii přeložit, jo. Tím, že se to odehrává stejně ve Fantasmagorii, takže jakákoliv druh češtiny sem sedí, který navíc dělá umělá inteligence, jo, jsme tady taky technologicky, tak tady nevadí, jaká forma češtiny. Všechny jsou dobrý. Tam sám, když se připojil do té lodi, tak tam byly takový nějaký čísla, takový kódy a tak. Jo. A to tam bylo od vývojářů. Aspoň je to víc sci-fi. Ten feritovej prach potřebuji. Moc kamenů není teda, ale tady. No, potřebuji 50. Se nechci moc dalovat od té lodi. Tady Martin Svatoš, aha, byl moderátorem smazán, jeho zpráva, já si přečtu, co si tady zlobil. Ti nic nenapsal špatného, napsal ahoj Tomece, ta zpráva byla smazaná. To nevím, Martine, proč ti to, to se překlik asi, hele, mně se normálně stalo, a to se omlouvám, ale jak to dělám na mobilu, jo, ty vaše komenty a odpovídám.
tak jsem se překlik prstem a normálně jsem zabanoval hodného pařana. A já si nepamatuju ale jeho jméno. To je to blbý. My jich tam máme tolik, jo. A ještě teďkon, co jsme rozjeli češtiny, tak jsme fakt jako banovali. Protože tam chodili fakt lidi škodit do toho chatu. A já fakt nevím, který. To znamená, že pokud jsme někomu omylem dali ban, což se stát normálně může a i se to stalo, tak napište na e-mail paranskyraj@gmail.com a já vás odbanuju, jo. To není problém. Jak poznáte, že máte ban? No, že nemůžete psát do chatu, že se to nezobrazí, jo. Takže to se člověk překlikne a už to nevrátí, já už si nepamatuju, co to bylo za nick. Takže normálně takhle, nebyl jediný, možná dva nebo tři, takhle jsem zabanoval, omylem to. No. A to samý neřešte, když vás někdo jakoby blokne v chatu, nebo se ta zpráva smaže a tohle. To se taky člověk překlikne. No. Tak to neprožívejte tolik. Důležité je, že víte, kam se obrátit. paranskyraj@gmail.com nebo mě na Discordu, zpráva, tam Paranský raj, tak dáte zprávu, odpovědět, já si to přečtu a vyřešíme to. No. Už je mi zima, já už musím jít. Já se schovám asi do lodi nebo zmrznu. Tak tady mi bude teplo, já se trošku ohřeju. He, co to tam padá? Tam lítají nějaký lodě nebo co? Chce kouknout do chatu, co píšete. Pivíčko, pane? Yes, je. Dobrý, stačí, já jsem na dietě. No. Tady Jerry píše, že prolezl většinu toho, k čemu má přístup, a procházel to na Discordě, každopádně skvělá práce. Což jsem četl, popisky je font zlobí, nebo co, nevím, asi to je k této hře, nebo teď ti nerozumím. Já jsem čekal, jo, ty myslíš asi, že už jsi nainstaloval tu češtinu z téhletý hry a teď jsi to prošel, jo, a zlobí tam ten font, nebo co, ale jinak jako skvělá práce, jo. Tak jo, dávejte echo, kdo už si tu češtinu nainstaloval. Měl už připravenou, my se to ohlásili, já jsem to ohlásil ráno, tak jste měli čas si to nainstalovat, připravit, někteří si to dneska koupili kvůli češtině. Tak dejte vy echo, jo, a dávejte ty screeny taky, co byste chtěli opravit a tak, jo. Jo, ty jsi čekal, že se to, jo, Tom čekal, že se tomu vyjádří, no, ani ťu. Pohodě, neřešte to. Teď jsem to vysvětlil. Každý se splete. Tak. Tak teď už mi bude zase teplo. Já jdu ještě ty kamínky, já myslím, že jich dostatek nemám. Martin nikdy nepíše nic špatného, teď já vím. Ondra píše, Rudo, tady ta čeština namíchne spoustu lidí. Co by namíchla? To tam stálo roky, tyhle. Nebo měsíce určitě v těch 93%. Byste se jí nedočkali nikdy. Ale chtěli jste to, hlasovala komunita, máme to ospravedlnitelný. Získala nejvíc procent, takže to je komunitní čeština. Jo. My jsme si tu ten překlad nevymysleli, chtěli jste to vy. Jo. Nás by to ani nenapadlo, tohle překládat. To jsme udělali kvůli vám. Ale z těch her, co tam je v tom seznamu, jo, z těch pěti, jsem si jako... Když jsem na to koukal, přál překlad téhle hry nejvíc a ten programátor, který to nakonec jako přeložil, tak byl na tom stejně. Taky říkal, že. Takže máme z té češtiny opravdu radost. Jo.
Pražan Martin Svatoš daroval 20 korun českých. Je mi tu tak smutno, když nemůžu psát, a já se divil, proč mi nikdo neodpovídá a už se mi to stalo podruhé bezdůvodně. Aha, no tak to neřeš, to je náhoda, prosím mě. A to se dostalo jenom... Počkej, a teď už můžeš psát nebo nemůžeš? Já nevím, jestli máš trvalý ban, anebo jenom dočasný na minuty. Já se pak kouknu. Nebo víš co, tak to vydržíte minutku, já se tam kouknu. Jestli máš trvalý ban, tak tě rovnou odbanu. Jo. A je možné, že ten ban jsem ti dal já omylem. Jo. Jak říkám, některý jsem tam omylem překlik. No a pak mi to bylo líto, že jo, tak člověk to nechce dát. Se překlikne. Oni to mají tak blbě udělané, že fakt stačí, se netrefí milimetrem a už je ban, jako. Počkej, já se kouknu. Martin Svatoš, jo. Já to teď tady nevidím. Skrytí uživatele, tak sváně. Tyhle, tady jich je. Pište všichni, kdo chce odbanovat teď. Teď odbanovávám. Jo, vy nemůžete psát, ty máte ban. No to máte... Hele, ty máš ban, ty vole. Dobrý, už jsem tě dal pryč. Martine, ty vole. Dejte echo i v ostatní, třeba na paranskyraj@gmail.com. Já vás odbanu. Martine, můžeš psát už. Jsi volnej, jako pták. Tak já zdravím Martina Zubra, díky za členství. Tak já už jdu zpátky do lodi asi, jestli ji najdu, kde ji mám třeba. Tam je nátrium sodí. Jsem nějak zatoulal jsem se, koukám. Tebe, kam jsem to šel až? Tam je údolí potom. Teď nevím, kde mám tu loď. Jsem daleko nešel přece. Co je tohle? Vodík. A to potřebujem taky. Si taky vezmu. Tak já zdravím Teklanda, se nám to přečte za chvíli. A tohle je dobrý, tohle to se všechno natěžím. To je velice důležitý prvek. Tady je ho mega hodně. Tesla Dodge daroval 50 korun českých přes Superchat. Ty češtiny jsou sice krkolomné, ale pro pochopení dané hry naprosto v pořádku. Tím, že se pak nadále opravuje, je super. V Hogwarts už mám 70 hodin. Ty jo, pěkný. To jsme rádi. No, tak máme dost zájemců a máme ještě další, kteří chtějí třeba pro komunitu ty titulky i opravovat a tak. Takže... Už to, že nám dáte hlášení, co by chtělo opravit a tak, tak je fajn. Tímhle chci poděkovat Kocurovi, který je hodně aktivní v rámci... A co to tady prolito? Viděl jste ten stín? Koukám, jestli to nebylo něco na obloze. Tamhle! To udělal velký stín, to je nějaká družice to. Že ten Kocur jako dost v Red Dead Redemption, zítra by měla být nová čeština na Red Dead Redemption a hodně práce tam ten Kocur udělal právě. Zase. Já asi, tady bude nějaká mapa, ne? Tady potom. Hele, co je tohle?
Počkej, to se takhle... No, co jsme to získali? Hm, zajímavý. No, mě to nechce střílet? Kde mám tu svou loď? Asi to potřebuji nabít ten paprsek. Tady! Aha, ty vole, musel se bál, že jsem se ztratil. Vítej, Martine, zpátky, omlouvám se. Tyhle. Asi jsem tě zabanoval já. Jsem se překlík asi. No. Tak. Jdem to vyrobit. To musíme dát tady. Hvězdná loď. Teď už toho budeme mít dost tady. Ten plát tady, no to je ono. Kolik toho plátu potřebujeme? To je dnes ještě jeden. No zjistíme to. Klikneme na tu loď. Jo, počkej, jak to bylo. Musíme dát. Musíme to dát takhle. Vyzná loď tady. Hermetická pečeť ještě potřebujeme. Hermetickou pečeť. Tohle můžu dát do toho, že jo? No. A teď ještě hermetickou pečeť. Tady jako nemám. To budu muset zjistit, co to je. Tohle co? Kanon. Tato technologie je kriticky poškozena. A opravit ji jak? Tyhle. Opravá renská sada nedostupná. A tady? Tady potřebujeme divo, vodíkové želé a čistý ferit. Tak to máme tady, to divo. A čistý ferit ještě. Tady taky nevidím. Počkej. Pařan Pavel 1312 daroval 100 korun českých přes Superchat. Kilčo pro Marušku. Díky. A já zdravím nového pařana Petra. Vítej mezi pařanama. A díky Pavle. Pro hermetik musíme zaběhnout pro recept použít zase tu kuličku. Jo, tu družici. Navede mě. Kuličku. Aha. Dobře. Martine. Jak to dělat, že jsi tak úžasný člověk? Já nevím, asi jsem se tak narodil. Ne, já jsem měl vizi. Já vždycky mám takový nějaký vize. A oni se pak plní, víš? No tak se mi zase jedna splnila, no. Tak když si něco hodně přeješ nebo chceš a nemyslíš jenom na sebe, tak se to pak třeba stane, no. Pak si říkám, že to je snad zázrak. No, tak stal se. Tak. Jak to máme? To musím s tou kuličkou si něco říkal. Musíme zaběhnout pro recept. No, Tak já zatím zkusím tu kuličku dát sem. To má přijít sem. Tak, a tady potřebujeme ještě tohle. Čistý ferit. Multinástroje. To můžeme zase opravit. Ale to je 0%, to se nám rozbilo. 100%. Tak jsme si to opravili. On se to jako asi likviduje. Nebo likviduje. Se to tam spotřebovává, ten uhlík nebo co. Tak jsme to tam... Hm.
Uložit technologii, co to je, to ukládání technologie? To je jako, že si to sejmnu? Ne, tady jsem to dal. Scanner nějaký. Instalace. Aha. To jsem odinstaloval, jsem to zase nainstaloval. Tady ještě můžu něco přidat. Co je tohle? Tohle? Doufám, že jsem neumřel, nebo co? Teď jsem něco zmáčkl. Každý z nás je sám, abychom si byli jisti. Já jsem zemřel na podchlazení. Ty vole. Aha. Tohle. Rychle do lodě. No, já si hrál v inventáři a já byl podchlazený. Tohle. Rychle. Tak tady chvíli rozmrzneme. Můžu tady vyznávat poškozená. Doufám, že se mi to uložilo s tím. Hermetická pečeť je poblíž, takže to musíme sebrat někde. Tu najdeme. Já, něco se tam určitě uložilo. Hele, už se to rozmrazuje. Už tady vidím, jak se to vrací. To je blbý, no, je tady kosa, no. Musíme najít asi recept, někde tady bude, nebo něco. No. A kovové pokovení už máme, tak aspoň něco. Tak hra se uložila. Já to jdu zkontrolovat teda. Počkej, tady. Takhle. Co nám to tam? Modul štítu. Dobrý. Vězná loď. Máme to tam. Tu kuličku tam máme. Tak to je super. Tu jsem tam dával teďko naposled, takže. A tohle tam máme taky. Tak je to dobrý. Multinástroj. Tady jsem něco vybral a pak jsem umřel. Analytické hledí. Tak, to tam mám taky. Ještě vybereme nějaký nástroj, co tam můžu ještě. Technologie. To nemám. Co ještě tady? Tohle. To teď nemůžu, protože nemám ty prostředky. Až to budu mít, tak to můžu pak vylepšit. Ale tohle mám. Budu mít nějaký hledí analytický. Teď. To mi třeba pomůže, já nevím, k hledání předmětů. Je to možný. Jdeme sbírat ty předměty. Hledat. Planetární mapa. A můžeme si vzít. Dobrý. Planetární mapy. Kartograf. Označí asi ty věci v okolí nebo něco, nevím. Pařan Petr Helmích daroval 100 korun českých přes Superchat. Ještě jednou děkuji za češtiny. Hogwarts jsem dohrál na 100% a moc mi k tomu pomohla vaše čeština menší než 3. Takže když umřu, tak nejdu od začátku, nejdu, normálně se to pamatovalo, tak je to dobrý. To se samo ukládá každou chvíli. To je fajn. No, kdyby si zdal těžkou obtížnost, já hraju na normální, tak by to tam asi něco takového bylo, jo. To tam je nějaká taková hardcore a na to já nehraju. Oh, to bude asi ono, to to hledí. Já si takhle můžu vždycky naskenovat, co to je. Teplota, ty ve minus 60 stupňů. No to je dobrý. Tak přes to hledí bych mohl koukat, kde co, tam je něco.
nevím, tamhle je pusko. Obnova zdraví, to obnoví zdraví. Tamhle něco vidím, hele, hrob. Je tam nějaký hrob. To nemám. Tady jsme už na to koukali, ne? Tady už nic. Jdeme se podívat k tomu hrobu s vámi. To bylo. Pořben skrýš, nebo spíš nějaká uchovaná skrýš, nevím. Já potřebuju hlavně ten materiál. Tamhle jsou nějaký prý zdraví. Jak je to s tím skladem? Ještě dobrý. Musím se pak rychle vrátit. Už jsem zmrzlej na půlku. Co mám za počítač? Mám to napsaný na YouTube v informacích tam. Záložka úplně napravo. Tam je jaký procesor. Grafika je 4070 titánů. Tě asi zajímá nejvíc. Tady by nemusela být taková zima, když tu není sníh, nevím. Zatím mi to zůstalo stát. Jaká relikvie. Tady. To je ono. To dává nějaký životy nebo co? Prohledáme to. Kde to tam mám? Mám dát takhle do toho. Počkej, jak to použiju? Takhle jsem to vždycky takhle do toho. No. Kyslík. A tady. Zdraví na maximum. Mě to obnovilo zdraví. Já už se jdu vrátit. Nebo zmrznu, už mi to zase klesá. Zajímavý, tohle to zkusím. Sodík. Ne, to musíme takhle vzít. Tak. Tady se mi něco ukazuje. Jo, to je ten hrob. Tam bych se rád podíval. Bude důležitý. Jo, to je můj hrob, kde jsem umřel předtím. Tam jsem umrzl přece. Aha. Takže když se vrátíte, tak získáte asi nějaké věci zpátky nebo zkušenosti. Ne? Já se jdu schovat do lodě, je tu zima. Počkáme, jak se mi to obnoví. Mám otevřít inventář a použít tu mapu. Tam mi pak ukáže, kde je ten hermetik. Dobře, Martine. Tak já počkám, až se mi to rostlo. Dobrý. A hra uložena zároveň. Tak. Najdeme si tu mapu. To je ono. Planetární diagram, to bude asi ta mapa. No, už se to skenuje. A tamhle to je.
Ty vole, to je daleko. Dobře. Tak se tam vydáme rovnou. Já se nebudu moc zdržovat, abych cestou nezmrznul. Třeba to je opravdu hodně daleko, ale... Tamhle je něco točivého, to mě zajímá, co to je. Je nějaká rostlina asi. Tomáš si to zahraje ve VR-ku, to je rozumné. Dej vědět, jestli ti bude fungovat naše čeština. Ve VR. Počkej, to je nějaká pšenice, jo? To z toho můžu vyrobit nějaký jídlo určitě. Když vezu do nějaký jeskyně, bych taky mohl rozstavit. Nelíbí se jí to. Že by mě sežrala. Tady jsou nějaké rostlinky. To jsou ty, jak jste říkali, ty svíticí. To je ono, že jo? No. To vypráčení. To tady je nějak moc prachu, to já nevidím. Tady se mi to nelíbí. Vznesu se nahoru. Nevznesu, tyhle. Potřebuji dostat nahoru. Tady se mi strašně snižuje ten chlad. Tady je nějaká sněhová bouře nebo něco tam. Třeba já se tam nedostal, tak já zdechnu asi. Ty vole. Tak to abych se vrátil rychle zpátky. Já to nepřežiju. Mám nějakou možnost, jak se zahřát rychle. Ty vole. Mě to strašně klesá. Je tady nějaký rychlej běh nebo něco? Nevím, jak se zahřát. Tak končím tady asi. Čím se zahřeju? Umírám. Už se mi snižují životy. A loď mám daleko. Támhle se mi snižují. Jedině něco, co mi přidá životy. Zakopat se. To nevím, to se neumím, co bylo. Já musím doufat, že se dostanu zpátky. Ty vole, teď se to zase snížilo. Bouře ustává. Já tam šel zrovna, když se spustila nějaká bouře. Se na to přežiju, už jsem skoro na míru. U lodi. Rychle vlíz do ní. Ty vole. Tam se mi to aspoň uloží. Dobrý. Ty vole, to byl mázec. Ta zrovna začala sněhová bouře, když jsem se tam vydal. Ty sodíkové kvítka jsou základ, no. Doplňujou štít. Tak jo.
Já zkontroluji, jestli potřebuji něco tady opravit. Ochrana před nebezpečím. Sodík. Tady, kyslík. Životy na 100%. Dobrý, tak teď jsme v cajku. Tak jdeme znovu, no. Ještě jednou. Doufám, že teď už to bude bezpečné. Přes X si dobiju ochranu, jo. OK. Díky. A to hraju právě na gamepadu, takže zkusím to pak. Zmáčknu X. No jsem rád, že jsem neumřel. Se něco lítá to. Koukám, že tady sám nejsem, no. Takže by mě zachránili SOS. Nevím, co to je za formy mimozemského života, co tady lítá. Inteligentní. Ale asi je nezajímám. Já to obejdu celý. Tady se mi to nelíbí vůbec. A tohle nevím, co je. Co to je tohle? A nevypadá to nebezpečně. No. Já to můžu naskenovat, že jo, vlastně. No už to vypadá líp, no to byla zrovna nějaká bouřka. Díky za paškojný. Tady Ondra píše nebýt češtiny. Tak jak koukáš, jak to hraju, tak by se byl ztracen. Já jsem to tenkrát... Podařilo se mi tu loď opravit akorát od letě, ale byl to teda jako bez ty češtiny, to byl mazec teda. A teď ještě mi tady radí, tam mi taky radili. No, taky bych to nedal. A už jsem to dál nehrál, protože mi chyběla ta čeština. Takže... Tak teď jsem za ní rád. Teď už to udělám pravidelný let's play, jako, to je fakt mega hra, ale bez ty češtiny. A ono toho textu má jako hodně. To vypadá, že to je jenom nějaký takovýhle jako přežití a jenom také co sbírá, ale 90 000 řádků, tak to má víc než... Atomic Heart, ten měl 50 000. Ne, ten měl 10 000, 50 000 měl Hogwarts Legacy. A třeba Scars About měl 2000, jenom něco přes 2000. Byste si porovnali velikost. A Red Dead Redemption, nemyslím ten online režim, ale single player, ten má 200, teda ten příběhovej, tak ten má 250 000 řádků. Ten má víc než tahle. Ale tahle hra má víc než Hogwarts. Tam je textu v tom Hogwarts. Takže to ještě všechno přijde, no. To je nekonečná hra, by se dalo zůstat. My musíme tudy, tam. Souřadně. Kdo má na tom nejvíc hodin nahráno, sváně na Steamu? Poklubte se někdo. Když tam máte třeba 1000 hodin, bych se nedivil. Takže Petr píše, že Game Pass verze funguje, toho jsme rádi. Nějaký pařan psal, že to nepůjde, že to je zašifrovaný, že to jasně nejde. A říkám, prostě Atomic Heart z Game Pass taky fungoval. Jo, ta Xbox PC verze. No, tak. No a pak se někdo koukal, že to ty soubory jsou stejný, že to asi půjde. No tak to jde, to jsme rádi. No tak vidíte, tak Game Pass
se dá PC pořídit za pár korun a můžete to hrát. Já vím, že byly i fakci snad na 14 nebo na měsíc za 25 korun ten Game Pass. To je super. Takhle je to hodně dostupný pro všechny potom. A možná, že je to teď, já nevím, na Steamu fakci, ale vím, že to bylo jako, že se to dalo koupit levně. I na Steamu. Tady dostaju, hele. Už je tady teploučko. Zkontrolujeme zásoby. No díky ty dobrý dostupnosti, že to je v Game Passu a tak, tak to je fajn. No budeme pracovat furt na aktualizaci, tak se to vždycky vylepšíte. Tohle by třeba chtělo. No. Obnovit zásoby. Záznam skončí, stroj ožije, vyplivne zásoby. A budeme mít hermetickou pečeť, kterou potřebuje k opravě lodi. Super! Dobrý, máme to. Super. Můžeme koukat ven. Ještě kouknu vedle. Tady taky něco spadlý, jo. Analyzujte objekty pro odměny. Hmm. Tak to analyzuje se tímhle. To znamená, že když to se analyzu, tak zjistím co a jak a můžu získat něco víc. Co to píšou RT, tady něco. Hmm. Tady to můžu přibližovat. Tady je víc těch uhlíků, ale z ty rostliny. Jsem se napakoval uhlíkama. Nevím, tam to píše, že můžu něco jako analyzovat nebo co. Nevím. Už asi všechno. Vrátíme se. To, co jsme potřebovali, už máme. Doufám, že to jde pak vylepšovat. On moc dlouho nevydrží lítat s tímhle tím jetpackem. Bych pak mohl se vznít se do větší výšky a tak. Tak hned spadnu. Já nemám to jídlo pro vás, musím ho vyrobit. Tady nemusí být taková zima, když je to krytý stromama. To má co žravka. Si vezmu kyslíček.
Já jsem, že jdu dobře. Tady zase něco kouří. Bude zase nějaký modul. A ten už jsem otvíral dokonce. Tak pojďme se zorientovat, kde to máme. Támhle máme loď. Co je tohle? Já se musím podívat. To nejde ani nic skenovat nějak. To je jenom tak pro srandu asi. Ale jde to zničit? Špinavé maso se tomu říká. Špinavé maso, jo. No možná, že bych si teď z toho špinavého masa mohl vyrobit. Co to je? Tohle kyslík. Recyklátor kyslíku jsem nainstaloval. Oh. Dobře. Tady sodík. Hele, teď jsem to asi dal na 100%, už nebudu tak zmrzlej. To se dá v průběhu opravit. Špinavé maso. Uděláme z toho něco. Já bych jim rád udělal nějaký jídlo. Tady nic. Ne, nevyrobím teď asi nic. Já s vámi zkusím, možná, že mu to špinavý maso jen tak dám. Nabídnout jídlo. Jo, ale mám. Pelety, nemám. Požadováno. Aha, nemám. Tak nevím. Ještě to asi nemůžu vyrábět. Hmm. Co je tamhle to? To přiblížím. Vypadá na zajímavý kov. Sůl. Tady je solnáta. No to je daleko. Zatím sůl nepotřebuji. I když sůl je nad zlato, jak se říká. A skutečně my jsme si normálně ten štít toho chladu dali na 100%, takže dobrý. Dá se to v průběhu takhle opravit. Kdyby přišla nějaká bouře ledová, by mě to možná i zachránilo. Co je tohleto? Pivíčko, pane? Jestli je. Dioxid nějaký. Dobrý, stačí, já jsem na dietě. Ložisko surovin dioxid. Můžu to těžit? Možná, že na to potřebuji nějaký speciální nástroj. Vyžaduje terénní manipulátor, no ten nemám. Tam byl zase solnej, tady je nějaký dioxid. Terénní manipulátor. To bych potřeboval asi vyrobit, ne? No, to tady asi někde. Multinástroj bych to mohl jako snad najít. No, zatím se mi nic nenabíjí. Co se dělá noc to? Tohle jsme ještě neotvíral. Nemám furt. Paletky pro zvířata můžeš je vyrábět hned v inventáři. Stačí, když máš uhlík, jo? A to se dělá kde? V exosuit, ne, asi. Potřebuju mít, počkej, možná zajedu na ten teda uhlík. Tak si najdeme uhlík. To je karbon.
Natrium je sodík. Já ho asi nemám ani. No mně to asi chybí tenhle prvek. Hm. Tak budeme hledat uhlík, no. Co budu mít, tak to pak můžu asi vyrobit, no. Počkej, tak to bychom měli poznat tady pomocí tohohle, ne? Kde je uhlík? Feritovej prach, jenom. Slík. Jak vypadá ten uhlík? Odkud ho získám? Najít v kargu na prázdný slot. To se zkoušel. Hvězdná loď. Tady jo. Aha, takže se to dělá jako hvězdný lodi. Jsem mimo dosah. To musím asi být u lodi teda. Tak až tam dojdu. Teď to nejde. Jsem daleko od lodi. Karbon je uhlík. No, ono to tam napsané ještě anglicky. No. Tak to musíme přeložit na uhlík, abych to tady rychle našel. To bylo divný, že ho tady nemám. Tyvaj. Už jsem musel dávno natěžit. Tady jsem už všechno... No. Karbon. No jo, teď si to uvědomil. Přejmenujem to, neboj. A všichni budou zvyklí na karbon a nebudou mít uhlík a nebudou moci najít karbon. Budou říkat, ty vole, dej karbon. Musíme si pak ty pojmy nějak to... ustálit, jak co bude se jmenovat. Já tam vlezu teď do té lodě, ono se mi to aspoň savne. Obnoví se mi to. Petr CZ děkuje za další záporné hodnoty na jeho účtu. Zítra si to hned kupuje. To ještě jde, když kupuješ hry. Jsou tady pařani, kteří kupují celý sestavy počítačový. Kvůli pařanským češtinám. Tak to si ještě na tom ušetřil. Tak. Tak jo, tak teda... Počkej, tady ne. Tady... Kargo. Uhlíkové nanotrubičky. To není to jídlo, co jsme chtěli, ale... Uhlíkové nanotrubičky potřebují uhlí, no toho mám dost. To není ono, ne? Hele, možná, že to je to jídlo. Možná jo. No to je spíš formou pokročilých technologií potřebný. To nebude jídlo. Tak to nevím, to tady nevidím teda.
Ale tohle opravíme tady. Potřebujeme tu pečeť, tu už máme, tak to tam nasadíme. Jo, to jsme našli tam. Takže pulzní motor jsme opravili. Sláva. A teď budeme potřebovat ještě čistý ferit získat. Ještě nemám úplně vyhráno. A tady budeme muset něco sbírat, aby jsme to dali na 100%, ten výkon toho asi motoru. Tritium a pyrit, to nemám. Nevím, jak to získat. Na planetě s pouštním prostředím, to bude nějaký minerál. Tohle z asteroidu se dá získat. Ten druhý. No, čistý ferry a tohle je poškozený. Potřebujeme opravit startovací trysky. Divodíkové žele. Divodíkové žele už jsem nějaký sbíral, divodík. Teď musíš postavit pec jako palivo, je to... No, na ten ferry to vypadá, jo? Počkej, tak já se kouknu, to tady asi nejde možná, tady. To je plán. Pařan Allspace daroval 20 korun českých přes superchat. Čau Rudo, bude mi fungovat cestina na GOG verzi. Asi jo, funguje hele na tu Steamovou a funguje i na ten Xbox, jo, PC, Game Pass. Tak bylo by divný, kdyby na GOG nefungoval. Vyzkoušej to a dej nám hlavně echo, vědět, jestli jde, jo? Tak, musíš to vyzkoušet. Tohle asi potřebujeme vyrobit, protože to blikalo, že to je nedostatek. Tak se to vyrobilo, to asi budu potřebovat. Tady je divodíkové žele. Já to radši udělám. Psali něco o divodíku. Palivo pro starvizné, já to vyrobím. To taky asi budeme potřebovat palivo. Baterii, máme ji už v inventáři, nemáme, já ji taky udělám. A gel pro podporu života. Tak teď si udělám taky. Tak. Ještě tady natrium. To bych si taky mohl vyrobit. To tady nemám. Co je tohle? Střelecká munice. To asi teď nepotřebuji. Já vlezu do lodi. Bude lepší. Rozstavím, nemusím spotřebovávat materiál. Sardokan dostal tuhle hru na Epiku, minulý rok to byl fakci, No Man's Sky. Allspace tady píše, psal tu někdo, že mu to jede, nebo Allspace to psal, nebo někdo, já nevím. Že mu to jede na čem? Na tom GOGu? To by bylo dobrý, no. Já se jdu kouknu, ještě tady musíme něco vyrábět. Vězná loď, no. Potřebuji tohle. Tady.
Tohle teď musíme řešit. Čistý ferit a vodíkové žile. Tak tohle už máme a tady čistý ferit. Jo. Jak ten čistý ferit získám? Můžu se ho tady vyrobit? No. Tady? Čistý ferit. Vy jste říkali nějakou pec, že musím vyrobit, nebo co? Jestli jsem rozuměl dobře. Otevři menu stavby, měla by tam být možnost postavit pec. Jo. Menu stavby. To nebude asi tady, to bude v multinástrojích asi. No to taky ne. To bude někde jinde, že jo? Opravíme si ten paprsek. To bude tady, stavební díly, to bude asi v tomhle menu. Nevím, tohle spíš vypadá jako nějaký jako takový encyklopedie akorát. To je průvodce, to nebude ono. To je jenom takový průvodce. To musí být tady. Můžu to někam vložit? To můžu skonzumovat. Ty máš PC verze, když zmáčneš Y, je tam rafinérie. Aha. A vypadá to jinak, jo. Počkej, tak to musím zjistit. Tady taky pomačkám na tom gamepadu. Není to tohle? Nasaditelné technologie? Ne. Sestavit barvy, otočit, připnout. To je možná ten režim stavby. To je ono. A to bude ono. No a teď si vyberu, co potřebuju. Sestavit. To je přenosná rafinační jednotka. To nevím, jestli chceme zrovna tohle. No nemám kovové pokovování potřebuju, tak si vyrobím kovové pokovování. To bude asi ono. To mám vyrobit tuhle jednotku určitě. No vy tomu říkáte pec, ale bude to asi ono. Je to ono? Dejte vědět, jestli je to ono. Já vyrobím to kovové pokovení zatím. To se vyrobí tady. Čili to bylo tady. Pařan Allspace daroval 20 korun českých přes superchat. Ještě upozornění, Diablo 4 beta postup bude smazán. To nevadí, jestli bude smazán postup, stejně dáme novou postavu. Klidně to půjdu znovu, jo? To bude jako druhý gameplay s jinou postavou, máme tam tři, tak vyzkoušíme jinou teď. Každý gameplay bude jedna postava. Tak. Tak já to teď zkusím. Ale já si vlezu do lodě, zase mrznu.
Ještě potřebuji jeden plát, ten jsem si teď vyrobil, ten plát. Zdravím Lamara, jak se mám dobře, díky za optání. Tady Retro Vlasta půjde do série Risen, na Steamu je fakci celá. To je super, já se kouknu, já myslím, že mám všechny díly úplně Risena. Já už to nepotřebuju. Tak, jdeme to zkusit. Takže takhle. Ta jednotka. Jo, už mám všechno, teď už to můžu vyrobit. Tak jak to dáme někde, já nevím, kde to udělám. Tady třeba. Tak, máme to. No, tady dáme zásobu paliva. Počkej, to nemáme. Potřebujeme uhlík a ještě něco. Pro vstup. A tady. Uhum. Něco nám tam chybí. Počkej, takhle. Jo, dobrý. A tady. Co tam mám dát za předmět? Tam je jako vstup a výstup. Dáte tam předmět a pak se vyrobí z toho to, co potřebujete. Z čeho my to vyrobíme? Teď nevím. No to bude ta péč, jo. Palivo dej uhlík a pak dole dej feritový prach. Dobrý, díky. Tady máme tohle, to je v pořádku, takže tady dáme uhlík. Dáme sem a výstup dáme, že chceme ten feritový prach, jo. To bude kondenzovaný uhlík. Počkej, tady se to dá přepnout, možná nedá. Tady je kolik množství, kolik chci, nebo co. Čas, jak dlouho se to bude dělat. Tolik nechci. Sferitu, jo. To možná vybral špatný. Feritovej prach. Čistý ferit. Jo, z feritového prachu získám čistý ferit. Hele, já se radši kouknu, jak to tam mám napsaný. Je to tam. My potřebujeme hvězdná loď, tohle, já se to přečtu. Čistý ferit, potřebujeme získat čistý ferit. Tak. No, tak to je ono, teď to mám dobře. Z feritového prachu získáme čistý ferit. Já jsem tam dával uhlík předtím. Tak, dáme začátek. No, dobrý, už se nám to vyrábí. Super. To je hezký, to. Já jinak zdravím Zbinka, díky za podporu, co jsi tam poslal. Jedničku si nám poslal, jako jsme jednička, jo, obrázkem. No ještě čtvrt hodiny a potom přejdu na Diabla, jo. Tak doufám, že do té doby stihnu už tu loď zprovoznit. Dobrý, tak teď to vyzvedneme, dáme si to tady. Tak to máme. Teď už by to nám to snad mělo stačit, ne? Se vlezu do toho. Tak, když se vylezu. Pařan Zbyněk Lajprt daroval 49 korun českých přes superchat. Díky, Zbynku. Dobrý, máme to tam. Hotovo. Ospalovací tryska. Hotová.
Tak budeme potřebovat palivo pro start hvězdné lodi. Nebo uran. Uh-huh. To je nějaký na atomový pohon, ne? To ještě nám to nebude stačit, jo? Ty vole, já jsem se vznesl. Já letím. Se to opravili. Ty vole. Jak se přepínají kamery? Dá se nějak přepínat kamera? Ty vole. To bylo rychlý v opuštění teda. Teď abych nespadl, teď nevím, jestli letím nahoru nebo dolů. Tamhle svítí hvězda, tak poletíme tam. Teda já jsem ve vesmíru. Jsem myslel, že to ještě nebude tak funkční, ona jenom to funguje. To. Máme otestovat tak RTčkem, to dělám. Já se podívám na tu planetu. No. No ledová planeta to byla. No. Ale život tam byl. Se nějak přizpůsobil k tomu mínusu, co tam bylo. Je to hard to pilotovat. Nevím, jak se přepínají pohledy. Ale dobíjí se skener. A nevím, kam mám letět ani to. Teď se můžu něco označit. Můžu to sestřelit? To je nějaký asteroid. Poletíme na nějakou jinou planetu. Já nevím ani, jak se dává rychlost, nic třeba. Je. To je nějaký měsíc tohle. Oběžný let už skutečně. Testovací systémy hvězdné lodi 1/3. Mám ještě něco testovat? Nevím co. Otestujte podporování pomoci. Podporu pomoci. Nevím. Co teď mám? Můžu letět kam chci, viď? No. Já bych to otestoval, ale nevím. A jak se přidává rychlost? Otevři inventář a upgrade modul nainstalovat. Tak to je dobrý. Takže inventář, upgrade modul. Tady ne, to bude multinástroj nebo multinástroj. Tam to nic. To ne. Tady, hele, modul štítu. Kam to dá? To se musí dát do technologického. Pažan Václav Svejčí daroval 100 korun českých přes Superchat. Díky za češtiny, jen tak dál. Děkujeme. To je ovládání. LT, RT, RB, LB. Jo? Musím zapnout mezihvězdné motory. No. Mě bliká furt ten modul štítu, já nevím, kam ho mám dát. Tady ne. Můžu překliknout do nějakého multinástu? Ne, můžu překlikat, můžu to držet v ruce, ale...
Instalace X, aha. Já to jenom chytil a přesouval. Když to chci nainstalovat, musím dát X. Tak. A teď tohle, jo. Já jsem to, bych to chtěl dát do toho slotu vedle, už to mám tady. To je jedno, je to nainstalované. Ještě se to dá jako zrušit. A teď nevím, kde to mám. Teď to budu muset znovu asi vyrobit, ne? No, teď jsem si to zrušil, já blbec. Já jsem si to chtěl dát vedle. Kde to tady mám? Doufám, že jsem to nezničil. No, teď nevím, co jsem udělal. Hele, už to bliká zase. Takže nainstalovat, instalace, to je zase něco jiného, to dáme sem. Dobrý. To je extrémní, jo. No a tam to bylo co? Jo, už by to mělo letět asi rychleji možná, jo? Jo, jo, ta rychlost je lepší. Tam jsem měl něco zajímavého, já jsem to zrušil, protože jsem to měl ve slotu vedle. Myslel jsem si, že se to objeví tady, že to tam budu moci zase dát. Už se to nevidím. Nevím. No koukneme, kde je napsaný instalovat, že to můžu jako nainstalovat. Už tady něco takového není. Já jsem dal RS jako zrušit. Aha, já jsem to zničil, protože to se rozloží potom na Deuterium a takový nějaký, že jo? Jak jsem zmáčkl to RS, tu pravou tu, tak jsem to jako, tam je jako napsaný zrušit a to je jako rozložit. To znamená, že já už jsem o to přišel. To byla důležitá věc. No nevím, no. To už se stalo, no. Teď mám co udělat. Použijte mezihvězdný motor ovládání. Jo. LR dohromady, jo. Počkej, tak já to zmáčknu. Jo, hele! Ty vole! Zmáčknete tyhle dva a letíte na neznámou planetu. Vezmeme tuhle, je nejblíž. Přistaneme tam. Tyvo, já mám strach. Tyvo. Tyvo. Hele, to se nemůže stát, že jo? Tam je nějaká ochrana. Abyste jako nabourali do planety. Když to jako nestihnete to. To bylo blbý, kdyby se to rozbilo. Já jsem to zničil, rozebral, no. Teď to musím najít nebo koupit. Já nevím ani, co to bylo, teda. A určitě to bylo důležité, protože to blikalo. Já si to pak pustím v tom videu a zkusím to potom zase znovu vyrobit, jestli to půjde. Teď přistaneme tady. Hlavně, že jsme se sem dostali, no. Přistaneme. Jak se tady zastavuje? Stůj. Tohle. Sedni si.
můžu střílet, koukám. Přeřátí. Já nevím, jak zastavit. Brzda. Už. X-ko. Sláva. Ty vole. Hra uložena. Vyplo mi to motor na suborální něco. Na jakou hru se budeme skládat? Teď se nemusíte skládat na žádnou, teď jsme vybrali trojnásobek, takže hry máme. Až bude nám nějaká chybět, která bude třeba v distribuci toho distributora, který nám na nás hodil bobek, tak a bude tam možnost to třeba i přeložit, tak to z toho použijem. No a až nám to bude chybět, už jo, tak zase uděláme. Vybralo se za jeden den, takže asi nebude problém, jo, mít zdroje na překlady a tak, jo. No a nebyl jediný distributor, jako není. Třeba máme tady toho Playmana, ten je hodnej, jo, takže zase taková nouze o hry nebude, jo. No já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili a dáme za chvilku stream ještě Diabla a k tomuhle se vrátím. Tak jsem rád, že jsem nakonec tu loď zprovoznil, přiletěli jsme na jinou planetu a zdárně budeme pak pokračovat příště. Posílám vám pravidla do chatu, kdo to nezná, hodnoťte a hlasujte. Vykřičník o té mezera a číslo 0, 1, 2 nebo 3. 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Pravidla máte v chatu. Tady jsou úplně jiné rostliny, tady jsou nějaké houby. Tahle není taková chladná. Tahle je docela dobrá, tahle planeta. Tady by mělo by ukazovat i teploty, ne? Tady píšou nebezpečí, to jsou asi nějaké radioaktivní houby. Tak tím raději se nepřibližovat. No jo, to je radioaktivní planeta, zatímco tam ta byla, že ukazovala chlad. Tahle ukazuje radiaci. To znamená, že tady naopak zase budu muset si dávat majzla, abych nebyl ozářený. A houby, jak víme, nasávají tu radioaktivitu. Takže raději přes ně asi nechodit, nebo něco takového. Takže tohle je radioaktivní planeta. Tam to bylo zase to. No. Každá je nějakým způsobem nebezpečná. Tam budu muset zase si něco vyrobit, co mě bude chránit vůči radiaci teda. Já nevím, co jsem to rozložil předtím, to mě jako štve. To. Jsem myslel, že to z toho vyndám. Tam bylo zrušit, že jo, a ono to bylo rozložit na prvky. Resident Evil 4 to distribuje. Ne. Jak jsem napsal ten to video, ne napsal, udělal, že nám házejí klacky pod nohy, tak ten distributor toho Resident Evilu tam odepsal. Je to připnutý, takže máš to pod videem, můžeš si to přečíst, co si tam psali. Jsou ty krátké videa, co dělám, které si nepouštíte právě. Tam se všechno dozvíte. Ty vole. To není kamarád. Já se schovám. Nech mě bejí, ty vole. On mě bude honit. On mě chce sežrát. Ty vole. Já se schovám do lodi. Kde mám tu loď, ty vole. Mě honí. Nech mě bejte, máš vnosnou hlavu žlutou. Tyhle, kde mám tu loď? Ježišmarja, on už je za mnou. Tyhle, kde je ta loď? Já nevím, jestli ho zabiju, to. Já ho zabiju.
Tyhle, já jsem ho zabil rychle. Získal jsem mordy. To mám nějakou silnou zbraň, já myslel, že ho nedám. Ale jsem na tom špatně z radiací, teda. Teď moc jsem zjistil, já nevidím tu svou loď. Další. Já si nesmím chodit do toho zeleného tam. Radioaktivní planeta, no. Ale možná, že si to můžu nějak tady opravit, ne? Co to potřebuju? Sodík. Dobrý. Bych to měl mít. A životy. Kyslík. Dobrý, tak jsem si to opravil. A teď hledám svou loď. Kde jsem ji nechal? Támhle je. Těm češtinám dávám návody. Když si je přečtete, budete vidět, jak to nainstalovat, jo? Je to v textáku. To je důležitý. Co mi to tam? Přehřálo se mi to. Feritovej prach, ten je důležitý. Tady se získává z tohohle. Na tamtý planetě to bylo z kamínku, tady koukám. Milník cesty splněn. Procestovali jsme 8000 světelných jednotek, nebo co? Udělali jsme velký milník. To mám radost. Zdravím Carlose. Já se podívám tady. Co tam po mně chtějí? Otestuj systémy hvězdné lodi. Ty jsme ještě neotestovali plně. Multinástroj. Pařanka ARLOS 72 daroval 200 korun českých přes Superchat. Díky, Pařané. Malý příspěvek pro Marušku. Díky. Převedeme na Pařkojny. Hej, nemám plný inventář to cargo, že já tady nemůžu nic dalšího. Možná jo, že to mám plný. No, vypadá to, že to plní. Já to s vámi skonzumuju. Doufám, že z toho nedostanu rakovinu nebo něco. Já jsem si chtěl uvolnit, že bych si tam něco vyrobil nebo něco. A mám to nějaký předspaný totiž. Já mám to do něčeho šopnout. Můžu to zničit, to nechci ničit. A už radši nechci ničit nic. To. Že mám plný ten inventář, že se mi tam nic nevejde. Myslím, že jo, jsou všechny sloty plný. Jak je potřeba odemknout. Tak už je dohlasováno. Což je super.
Tak já se vrátím zpátky do lodi. No a odsud budeme pokračovat. Příště. Jo? Tak. Přijďte se podívat půl jedenácti za necelou půl hoďku pak na Diabla. Jo? Pojedeme to s novou postavou. Co se týče vašeho hlasování, 5 bylo pro 2 a 18 pro 3. Získává to teda maximální počet pařanských hvězd, což je hra s hodnocením 90 až 100%. Maximální hvězdy jsou 3, tak jsou tam. Tak děkuju. Bylo to teda luxusní. Pěkný začátek, já jsem tam nedal číslo. To byl jako první gameplay. No. Tak a... Děkuju bronzovým členům za jejich podporu, jmenovitě. Kde mám ten papír? Jsem ho ztratil. Někde jsem ho nechal. Tady ho mám. Lukáš Melichar, Jenkins Games, Krenda 89, Olišu, Project Levy, Luboš Moudrý, Herkules Rockenfeller, Johnny Carter, Renata Zelenková. To tady... Já se jenom popravím mikrofon, to tam nějak chrastí. Už je to dobrý. Tak, potom máme Jan Bednařík, Dynami 42, 1981 Marias, Marian Covák, Lukáš Doležal, Venda Zdenda, Michal Smola, Václav Tuma, Tomáš Jack 83CZ, Hunter Predator, Martin Bláha, Honza Vinč, Warrior R hraje, Robom M11, Juan Zvonař, Kedar 27, Retro Games Vlasta, Josef Šlechetnost, Pavlík Čech 132, Petr Dobeš, Ondřej Čtvrtečka, Warzot 1, Roman Andiák, Mikey Orange, Erik Chymič, Jošek CZ, Michal Smolík, Martin Svatoš, Lumír Malík, Tony, Martin Pospíšek, Pája Friček, Antonín Papoušek, Milis G, Roman Macura, Zdeněk Šlachta, Milan Černák, Biggy CZ a Jiří Emerici. To všechno bronzový. Děkuju Silverům stříbrným. A tam patří Petr Porchius, Jirka CZ 2K, Daniela Kalická, Martin Seidl, Patrik Polívka, Jakub Macek, Michal Pařan, Big Francis, Milan Pecha, Pavel 1312, Michal 333, Adamisko 75, Martin Miller, Rimi 16, Korps, Pomelo Box, Nuky CZ, Martin Elhota, Domcar 19, Radek Hodský, Radach, Jiří Hájek, Lukáš Zedek, Tormentor, Jaroslav Polívka, Libor Mičák. Díky. A děkuju Goldum za tým Strider CZ, mrkněte na jeho YouTube kanál dělat cestovní vlogy, Petr Šile doporučuje na YouTube svou tetu, Eva Karlin hraje tam na kytaru, dále děkuju za tebou Markovi Schneiderovi, Arnimu Rimrovi a Romanovi. Jsou všechno zlatý pařaní Gold. A speciální poděkování patří dárci Martinovi Svatošovi a děkuju četařům. Jo, Martin Svatoš přispěl na překlady dalších her teda. A četaři Teklando CZ, Michal 333, Vladislav Potužák, Pavel 1312, Petr Helmich, Allspace, Biněk Leipert, Václav Krejčí, Carlos 72. To ty přispěli na provoz pařanského ráje. A děkuju followroom, Tetrix 833, CZ Demon CZ, Daynote 4677 a Delixel. Díky. Nový veřejný odběr dává Miroslav Pazourek, Jan Horák, Brandos, Karpatský Vlkodlak, Jiří Brabec, Twindy, máte 20 paškojnů za to a novým pařadským členem se stává Luby Kus a Martin Bohoněk, Martin Zuber, Petr Helmich. Díky. Tak jo. Tak na viděnou u Diabla. Díky. Zdař a pář a přeju hezký zbytek víkendu.